Jdeme na to, jo? Oni teda poběží se štěstou nahozaný a následovat bude trojka nové města na Znetují. Takže tam v tom je malinko tenhojka, ale všechno zvládáme, úplně bez problémy. Či jak se běžíme dřív my, když oni mají čtyřku. Čeho oni teďka přijeli? Přijeli teprve teď? Vidíš, Pavle, Patriku můžem, když tam. Já neškodu a toho jistu, jo, tam. Pojď. Lupej, lupej, Aňo, lupej! Jo? Jo? No, já na druhou stranu, jo, jsem rádi. Teď se stůj. A na požárním útoku můžeme sledovat soutěžní družstvo z Jasené, startovní číslo 1. Neběží. A na štafetě už můžeme sledovat soutěžní družstvo Městské srbské. Kategorii mladší. Oni k nám tam bude startovat se sedmičkou z Vole, s osmičkou Nové Město nad Metují a s devítkou Bukovice. Dobrý, dobrý. To má porad. Jako všude. Začíná oblíbená údobí sama akce, samý školní výhled a už tomu zvu. Přidej, přidej, přidej! Veru, pojď, Hej, víš, že ti tady zůstalo tohle? Neba není, to je proto, aby šel Ipsos gumou. Jo, mi musel vyčerpávat vodu.
Museli dojít. No, jíka to chtít tady projít dolů. Tak, lidi, co museli jít? Tyko! Ty jsi magor. Jede pěkně, co? Jo, jede dobře. To je moc. No, jak musím dělat tady toho barbusu? Hoši, musíte to stihnout za hodinu a pět minut, jinak je jiná baterka. Hodinu a pět minut. No, Kubo, nevím, bude to těžký. Bude to těžký dát to tyhle za hodinu a pět minut. Třeba ti dáme za hodinu a pět minut přesně, hoši, tak by bylo dobrý, hele. Jak ti to tyhle tam? Dobře. Mně to jde teda líbo. Ty vole, má ten kredo hodně. Já líbím to. Takže můžeš zkusit, no to máš přípravu. Takže jednou do toho. Aspoň jednou nohou. Beru z mando. Prosím tě, neposlouchej ho, aspoň jednou nohou. Hotovo, tak. Co jednou nohou, to jako takhle budeš, tak? Neposlouchej, když uvedě zlobneš je. Budu a rozpojím. A ne to. A když to umíte, tak nám super, když by půl. No to chce stát. Však tady to bez tak nebudeš. Takže já čekám na motel. Tak jdem, Restartu než KFKF, která připravuje soutěžníků v Plzezvole. Koník nám poběží na nové město. Děláš klapku? A Bukovice. Antale! Zkus si pak ten. Tu ne, on se ho zkoušel. Jo, a dává to? Jo, docela jo. Akorát musí tam list. Akorát tam musí list mít trošku zohnutý, no, protože přece jenom 1,80 m už něco má do sebe. Dane, slyšel jsi to? Ty tam on vedle, ty debistry, ty jsou ty, co vytáhl, ty, co vyhráli štafetu. Teď si koukej, teď bude profi útok. Ty jo, profi útok, no hlavně se to, mám to neposrat, no. Mám mi to neposrat, přesně. Máme se z toho neposrat. Tak já jdu na začátek. Tak Daníku, mizím, pápa, Daníku, pápa.
to děláš špatně, víš to? Jo? Dáme špatně, to tohle přichází špatně. Jo? Pojď se mnou, nějaký kapitán. Vedoucí, pojď sem. Jo, ty pojď sem taky. Tak bajíme.